Krásné dobré ráno, já vás moc vítám u mého nového videa a dnešní video bude, co jsem dnes jedla. Teď je zrovna nějakých 9 hodin, já jsem převlečená ve svém cvičícím úboru, nebo takhle, já si cvičící úbor udělám úplně ze všeho, co mi je příjemný a takhle. Dneska to vyhrála tady ta Mikča, mám pod tím sportovní adidasovou podprsenku a mám legíny. Dobře si zapamatujte tento obličej, protože se chybuje úplně totálně rudej. Snad poprvé zkouším cvičit před snídaní. Jsem velmi zvědavá, jak mi to půjde a takhle, protože jsem zvykla prostě se nasnídat, hoďku třeba počkat a před obědem si prostě zacvičit, takže jsem zvědavá, jak mi to půjde, jestli dostanu mezi tím hrozný hlad a takhle. Fakt jsem ještě tak nikdy před snídaní necvičila. A jdu si dát teda fitness marshal, dám si asi 1-2 videa, protože já jsem chtěla dneska si jenom posilovat, ale říkám si, tyjo, musím se trošku jako najednou si jen tak tady začít dělat takhle rukama, mi přijde takový jakože bych se do toho úplně nedostala, takže si dám takový jako dance workout, to se do toho dostanu, prostě zatancuju si cardio. A pak tady dnes mám závažíčka, mám tady závaží 10 kg a pak nějaký činky, a takže budu dělat nějaký na ruce, na břicho, na zadek a na stehna chci cvičit, takže jdem na to. Tak a toto je můj obličej po. Dala jsem si teda to kardio a pak jsem se zaposilovala. Chtěla jsem ještě chviličku, ale už to bylo na takový tý hraně, kdy se vám chce zvracet. To říkala, OK, tělka mě promlouvá, tak to nepřeháněj. A poslala jsem 15 minut a to kardio jsem měla tak nějakých 15-17 minut, takže nějak půl hoďky přes půl hoďky jsem teď cvičila. Jdu si udělat tu snídani a pak jdu k zubařce, tam já samozřejmě brát nebudu, ale potom si uděláme oběd v horkozeční fritéze a ukážu vám nejlepší recept na kuřecí nagetky. Protože jsem tela už jsem měla hlad, tak jsem si šla udělat tu snídani, vůbec já vám ji nenatočila, ale recept na tadyhle tu kaši, jak já si ji dělám, tak máte snad v každém mém, co jsem dnes jedla, takže bych to stejně už netočila. Dala jsem si tam tadyhle to arašidový máslo, který mám z Actinu a je skvělý. Dala jsem si tam jenom takhle nějakých 35 gramů banánu, prostě jsem tady měla půlku banánu ještě ze včera, takže jsem si to tam dala a jinak pod tím mám špaldový vločky, ale fakt kdybyste chtěli ten recept, tak se podívejte na skoro jakýkoliv moje, co jsem dnes jedla. Určitě na to poslední, tak tam to budete mít. No a ještě jsem si tady k tomu udělala kafe a jdu si pustit Thailand's nějaký YouTube video a jdu snídat. Je tady teď nepatrná změna, protože jsem se vyžehlila vlasy, bože, trošku to potřebuju, víte co, já si teď udělám culík. Vypadám, kde byl. Oh my goodness! No prostě pojďme se přenést přes to, že vypadám jak kluk. A jdeme to dělat. Já už mám konečně docela dlouhý culík, oh my bože. No, jdeme na to. Tak, než půjdu k zubařce, naložím si maso, ať mám trošku jako ho naložený a pěkně to vsákne, vcucne. Masínko. A já si ho jenom nakrájím, tam nebudu ukazovat, prostě si nakrájíme maso. Já bych mohla být nějaký babica nebo něco takového, mě by to bavilo úplně říkat lidem jako to. No a já si ho nakrájím na takový jako medailonky. No prostě takový větší nuggetky, co máte jako třeba v KFCčku, že jo? Takže takovýhle nuggetky chceme. Takže já si to krájím na takovýhle kusy. Já jsem úplně nějaká nahypovaná na to, že jdu k zubařce a budu tam dělat. Nebo dostanu injekci, super, takže máme masinko. Zbytek tady toho masinka dáme pejskovi, ať z toho taky něco má. Tak další, co přidáme takhle do mísy. A teď do té mísy dáme, já používám selský jogurt. Můžete použít jakýkoliv řecký, skyr, prostě co máte rádi. A já tam teda dám takový 60 gramů bílého jogurtu. A teď vezmeme kari koření a zasypeme to kari kořením. Ale pozor, my to chceme slané. Proto bereme sůl a osolíme to. Ježišmarja, tak se co mnou možná trošku přehnala. No a teď co, tak já vám ukážu. Prostě budeme hňácat. Normálně rukama teď to takhle krásně obalíme, aby ten jogurt a to kari bylo opravdu úplně všude. A takhle vypadá to naložené maso.
Necháme to naložený minimálně půl hodinky. Já když jsem to dělala poprvé, tak jsem to opravdu měla naložený nějakou půl hodinku. Teď jdu k zubařce, takže si myslím, že budu doma až tak za hoďku a půl, za hoďku a půl budu doma. Takže to teď nechám krásně odpočívat, ono si to krásně vsákne tu chuť a bude to fakt výborný. A pak, až budeme obalovat vlastně v těch kukuřičných lupínkách, a s čistým servem vám říkám, že je to fakt skvělý. V životě byste, kdybyste to dali někomu, prostě nějakému masožravci, nebo prostě nějakému, kdo třeba nemá rázev jídlo, v životě by vám neřekl, jako, že to je na zdravější bázi, protože to chutná prostě úplně jak nějaký junk food, prostě tamhle z Mekáče nebo z KFka. A je to fakt výborný, takže já vám pak ukážu tu horkosušnou fritézu, to už jsem vám ukázala tolikrát, ale pozor, musím se tady pochválit, protože jsem domluvila s Delimánem, což mám vlastně od nich tu horkosušnou fritézu, tak jsem domluvila 15% slevu, kdybyste ji chtěli. Ona, ta fritéza už není drahá sama o sobě, protože já jsem koukala na fritézy a některé fritézy jsou třeba kolem 5-6 tisíc a je to i vejš, což já jsem si říkala, ty vado, nechci to do toho dávat. Mi to jako opravdu hodně peněz jako za fritézu. Nevím, asi jako třeba jsem z levného kraje nebo něco, ale fakt mi to přijde hodně. No a tak jsem se koukala a právě jsem jako dělala výzkum trhu. Průzkum trhu. Tak jsem dělala průzkum trhu a koukala jsem se na ty fritézy. No a nejvíc mi zaujala ta od Delimána, protože ta stojí nějakých, myslím, 1990, prostě pevná cena. A já mám ještě ten 15% slevový kód, takže prostě ještě z toho budete mít méně, takže jako ta cena je fakt úplně skvělá. My to doma milujeme, já si k tomu ještě udělám batátový hranolky. Hranolky z toho chutnají opravdu jak z friťáku a já jsem říkala, chutnají úplně stejně, jako když jdete někde na výlet a pak je tam takový ten kiosek prostě a máte takový ty prostě smažený z fritézy hranolky, tak opravdu takhle chutnají, jsou křupavý. Můžou se v tom dělat zeleninový chipsy, křížely, pizzu, muffiny v tom můžete pít, jakože o můj bože, můžete v tom fakt dělat úplně všechno. Mně to je takový, že já do toho dám ty nuggetky. Já si 20 minut můžu dělat, co chci, vůbec to nemusím chodit kontrolovat jako troubu a takhle, prostě ono se mi to za 20 minut udělá a já to jenom vytáhnu a mám to. Takže, jako je to fakt, pro mě je to strašný šetřič času, to jídlo chutná mnohem chutněji. No a prostě, já nevím, já jsem se jako do toho úplně zamilovala. Já vám do popisku přímo dám jako odkaz na to, přímo vám napíšu ten slevový kód a prostě ať to máte jako jednoduchý, jenom tam kliknete a můžete to tam vložit a takhle. Já se jdu hezky připravit na zubařku, musím se jí převlíknout, jako by za 8 minut mám vyjet a nejsem vůbec připravená, takže jdeme. Jsem od zubařky, mám krásné zuby samozřejmě, vrtala mi jeden zub, s čímž jsem tam šla, takže já jsem věděla, že mi ho bude vrtat, ale přežila jsem, to je to všechno dobrý, ještě to mám ty vlásky. Ještě to mám trošičku takový, jakože když bych se usmála, tak mi to trošku táhne dolů, takže to ještě úplně není jakoby zpátky. Ale byla jsem v Tesku jenom na pidi nákupu, protože jsem nechala za 400 jenom. Takže jenom jsem vzala to, co se mi tam líbilo a šla jsem tam hlavně pro jahody, jestli je budou mít a měli. A měli, prosím vás, tady ty nádherné jahody. Naprosto krásný. Já chci dělat dneska recept na Instagram, takže jestli mě nesledujete na mém Instagram, tak určitě začněte, jsem tam jako Helluno. A budu tam dělat takový recept, prosím vás, jestli milujete Reese's, prostě nebo něco čokoládovo, jako burákový, tak tohle budete milovat, tak já chci udělat takový jakoby dip, a do kterého se budete namáčet ty jahody. A co jsem našla? Takže miluju tady tu maličkou baby mrkev, tu koupuju vždycky. Nemáme okurku, koupila jsem okurku. Po minulém videu víte, že já normálně sladkosti a tadyhle to jim, snažím se být v tom kalorickém deficitu. Nebudu to už nikdy opakovat, já vím, že už vás to štve a tadyhle to, ale aby mě teď někdo nenašknul, že budu ukazovat sladkosti. Já se snažím kupovat takový ty maličký verze prostě sladkostí, protože to vám prostě nezničí váš nějaký pokrok nebo něco takového, nějaký váš progres. Vám to vůbec nezničí. Můžete se tady takovýhle jako věci dávat. No a já jsem tam našla tadyhle ty banány vajíčka, kde prostě jeden tadyhle ten bombonek má 54 kalorií. Třeba banány v čokoládě jsou moje nejvíc oblíbená sladkost, takže je super, že to mám i tady v tom malém balení a mám rád, že jsem je našla a stále 24 korun, protože byly zlevněný, protože už nejsou Velikonoce. Já nejsem ten člověk, který mu řeknete, hele, jestli máš chuť na čokoládu, tak prostě je super si vzít oříšky. O můj bože, já když mám chuť na čokoládu, tak si dám čokoládu, prostě takový to, že mandle vám za ženou vaší chuť na čokoládu. Prosím. Já prostě mám chuť na čokoládu, tak si dám čokoládu a proto mám tady z ty věci. No a našla jsem Oreo Crispy and Thin, což jsou takový jako hubenější Oreo
a 4 ty sušenky mají 119 kalorií, což mi taky vše je úplně fajn. Ještě teda nevím velikost těch jako sušenek, ale koupila jsem to. A plus mám moc ráda tadyhle ty vanilkový Alpro jogurty. A tak jsem je tam viděla takhle po 4 balení, tak jsem je vzala. Chutná to úplně jako nějaký puding. Dneska mám dobrou náladu, protože jsem teď měla týden, kdy vlastně váha byla furt jakože tak jako, já vím, že to není o váze, mám se měřit a to, ale já prostě věřím váze, takže já to mám prostě ráda jakoby podložení. Konečně se mi to jako hejblo, no, takže já jsem totiž fakt jako týden mi to stalo, tak prosím vás, když vám to týden stojí, já jsem úplně v tom stejná. Já hned, první co, když mi to 4 dny stojí, tak já říkám, tak to prostě nezabírá, já fakt jako nevím, co mám dělat, začínám hledat prostě někde na internetu, jakože jestli to vůbec dělám dobře, jestli bych si neměla prostě snížit zase ten příjem kalorií a prostě takhle. Ale prostě ono to je opravdu jako o tom vydržet, ta váha furt jako takhle. A mě většinou tak po 7-8 dnu se to prostě ustálí a už to jde zase jako dolů a pak to zase prostě a pak zase to jde dolů. Na příští video si nechám, abych vám řekla, kolik mám teď dole. Ale můžu vám říct, že ještě asi tak 2 kila a budu na si úplně nejnižší váze s tím, že prostě takhle jsem možná vážela, nevím, prváku na střední nebo v 9 na základce. Jako. Pokračovat v tom obědu, takže kukuřiční lupinky a ty si, kolik já si dám. Potom beru takhle skleničku a já si je takhle rozdrtím. Tak tady můžete vidět, jak to mám takhle jako na středně jemno. A se už máme krásně naložený. Já se přiznávám, že to ani jako neobaluju nějak jako perfektně, nebo aby to bylo všude. Nuggetky vypadají takhle před upečením a vidíte, že prostě nedělám to úplně jako, že všude dávám ty lupínky, ale tak jako nedbale. Fritézu jsem si teď dala na chviličku předehřát, ať je trošičku teplá a hnedka si to tam hodím a ukážu vám ty hranolky. No a pod minulým videem mi někdo dával tip, že mají v Lidlu hranolky batátový, já jsem je totiž minule kupovala v Icelandu. Takže si dám tadyhle ty hranolky. Už to mám krásně předehřátý, takže já beru takhle masinko. A hezky ho tam takhle spokládám. Tady nahoře je 20 až 25 minut 200 stupňů, takže tadyhle jsou stupně. Já dávám 200 stupňů a tady 25 minut. Už se krásně dělají a já jsem si teď dělala trošičku na stranu, protože si tam přisypu ty batátové hranolky. Takhle jsem mi tam přisypala a podle návodu by se měly dělat nějakých 8 minut. Batáty už jsem taky vyndala, vypadají naprosto krásně a jdeme to dát na talíř. Úžasně to jídlo vypadá, já se to takhle položím, abych vám ukázala, jak úplně nádherně křupavý a nádherný to je. Ty batáty jsou taky, mají takovou krustičku prostě z té fritézy a já už se na to hrozně těším a dávám first impression. First impression. Slyšíte, jak to křupá? Ježiš, to je tak dobrý. Přísahám, mám husinu. Ježiš, to je všechno dobré. Já dám trošku blíž, ať slyšíte, jak to křupe, jo. Doufám, že je to slyšet, ale tohle, jestli jsem nikdy na něco apelovala, ať zkusíte. Musíte tohle zkusit. Na svačinu tadyhle mám tadyhle ty jahůdky a tohle to je prosím vás dip, který to je jako takový Reese's dip, kde je tam hořká čokoláda a arašidový máslo. A normálně se to do toho takhle nemočíte a jíte. To si jdu dát tady pár tady těch jahod s dipem. A pak si dám ještě nějakou svačinu, po který jako se normálně zaženu hlad, tady to je spíš takový jakože sladkost. Mm-hmm. A kdybyste chtěli recept na ten dip, tak je to ultra jednoduchý. A točila jsem ho na svoje reels na Instagram. Takže vám tady dávám odkaz na můj Instagram a můžete se tam i podívat. Po obědě už jsem dostala hlad, snědla jsem pár těch jahod a potřebuju do sebe dosat bílkoviny. Já vám teď ukážu moji nejoblíbenější svačinu. Je to prosím vás svačina, která má strašně málo, takže je to opravdu
část svačiny, jakoby vždycky si ještě něco do toho právě dám. Ale je to opravdu věc, když do sebe potřebuju dostat bílkoviny, které jsem prostě za ten den do sebe nedostala, tak tohle je nejlepší věc. Potřebujete tuhle krůtí šunku, je nejlepší kuřecí, no teda není krůtí, je kuřecí. Kuřecí prsní šunka zauzená je fakt nejlepší, nejlepší. Tady na sobání má nějakých jenom 85 kalorií. Strašně málo. Si ji nakrájím na plátky. No a já vlastně takhle vezmu tu šunku a do toho si zabalím papriku a udělám si z toho takovouhle ruličku. Ruličky do ručky. A takhle to vypadá, je to ultra easy peasy. A já vám ukážu, jak to krásně křupe. Mega dobrý. A celý den nezapomínám pít hodně vody, já se snažím opravdu, já nevím, jestli tady nasypuju, tak 2, 3 až 4, plus do toho ještě nějaký čaj, kafe, blabla. Kafe jsem ještě dneska, já jsem měla jenom jedno, to zase dám. A k večeři chci zpracovat zbytky, takže si udělám tadyhle ty krevety společně s tou směsí na wok, kterou jsem koupila v Islandu, a pak jsem si vyndala tadyhle ty nudle, které jsou jakoby na tu polívku F. A to jsem si tady už odvážela asi 48 gramů a to si jenom teď dám takhle do mističky, zaliju horkou vodou a je to hotový. A jenom si to takhle nastříkám a hodím tam ty věci. Ty nudle si takhle jenom krásně zaliju horkou vodou a nechám 4 minutky odstát. Přidám trošku curry, sojovou omáčku. Bohužel mě došla ta vodky Komanu, která je úplně nejlepší, tu bohužel teď nemám, ale já si myslím, že to bude stačit. Dám tam ještě trošičku té rybí omáčky. To už jsem měla 4 minutky ve vodě, takže teď si je dám do té směsi. A takhle krásně barevně vypadá ta večeře. Tak a tohle je všechno z dnešního videa. Já moc doufám, že se vám video líbilo. Určitě mi dejte dolů do komentářů vidět, jak se vám líbilo. Jestli chcete, aby vám žádný moje video neuniklo, tak určitě dejte dole tlačítko odebírat. A pokud mě nesledujete na mém Instagramu, kde jsem jako Hello Luna, tak určitě začněte. Já se na vás těším zase příště a mějte se moc krásně. Ahoj!